Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanál a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího hashtag NDRT a dneska tady máme opravdu luxusní, řekl bych až Dream bitvu od Marapa. Myslím si, pokud se nepletu, tak jsme už tady v této sérii nějakou bitvu od tohle hráče viděli. Pokud Marapo kouká, když tak mě opraví, jestli tomu tak je nebo ne, přece těch replay už jsem udělal celkem hodně. Nepamatuju si úplně všechno, nebo takhle, celkem si pamatuju výherce NDRT, ale někdo tady má bitvu jednu, někdo tři. Už to mám taky trošku bordel. Každopádně velmi doporučuji tady tu bitvu dokoukat do konce. Opravdu je to, řekl bych, fakt bitva, která se povede jednou za rok. Nebo za hrozně dlouhou dobu. Všechno se tady perfektně sešlo. To, jak hrál Marapo, to, jak hrál Marapův tým, to, jak hráli animáci. Opravdu tady ta bitva stojí za to, jak už asi jste si taky mohli všimnout z náhleďáku. Takže hnedka tady 140. Je to teda skoro full desítkový matchmaking, dvě devítky na každé straně, 140 tady z háček, bohužel celkem nešťastně zahrála tady tu Dunu, kterou Marapo úplně krásně kontrolovala z té jeho pozice. No a samozřejmě 140 po všech těch nerfech armoru není problém, absolutně žádnýma goldama na desítkách do věže. Takže 140 tady celkem zredukovaná a teď se tady objevilo Minot. Mino je prostě garbage, v této pozici v Haldownu s metkem Mino opravdu nechcete potkat. Ta kopulka sice, když hrajete třeba na close, svítí, že jde probít, ale reálně trolí ještě víc než u typa 71. Takže tady bylo celkem štěstí, že to Minotauro couvlo, vyjela ho ta 113, která za to teda bohužel jako zaplatila strašným životem, zápek to hrozně overextendnul. A Marapo teďka pochopil, že nemá cenu tady to Mino fightit. Všiml si TPčka devítkovýho, který najelo pravděpodobně z midu z města mu na záda. A teďka to nevypadá vůbec dobře. Na tom flanku jsou jediný Marapovo tanky, už teda teďka to je 0-2. A je to tady teda 5 proti 4. S tím, že Marapo teda tady krají to TPčko, umírá třetí tank Minotauro, dopíná to TVPčko a teďka ta bitva opravdu vypadá už téměř jako prohra. Sheridan se spotnul na Marapovo camper postu, tadyhle přichází bounce od Grilla, šťastná rána, Marapo tady krásnou ranou heatem, dopíná tu 140, taky trošku šťastná rána, přece byl to velký snapshot. Tu bitvu by to rozhodně dost zkomplikovalo, kdyby tu ránu neproměnil, no a Škodovka udělala tady ten play, Škodovka najela před nabitou stáru a devítkou raketu a Marapo teda dopíná. Zároveň tady Marapo dopíná i to Minotauro, to znamená asi během opravdu půl minuty tady sebral 3 nebo 4 killy. Pokud jste se všimli, tak teďka ty 3 nebo fakt snad 4 killy dal po sobě jdoucíma ránama, to znamená, že si tady vydělal takovou tu medaili Reaper. Rozparovač, která říká, že dostane, ta medaile je taková, je prostě stakující, je ta medaile, je tam to číslíčko a to číslíčko potom znamená, kolik tanků po sobě jdoucíma ránama jste zabili. To je on, kdyby někdo nevěděl, jak ta medaile funguje, potom ji uvidíte v tabulce. Najela jsem z camper postu Horina, kterou tady Marapo velmi příjemně rozebírá goldama do superstruktury. Horina tady velmi špatná rána, ale zároveň už to je 1v3 situace, tady krásná rána se zápalem, ta Horina nehrála to vůbec dobře, už neměl opravy nebo tam neměl hasičák, takže tady Marapovi úplně krásně giftnul svoje HPčka a tady přichází další štěstí, ale to prostě k tady těm bitvám patří, ať si každý říká co chce, velmi málo takovejhle
Dream bitev jsou pure skill, zero luck. To štěstí tam vždycky musí být. A další štěstíčko, Sheridan tady bounce už druhou ránu do Marapa. Tady trošku špatná rána, měl jí normálně do sniper módu. A tu hru si, teda tu ránu si, dát si s ní víc záležet. Ale to Sheridan tady rozebírá neskutečně. Teda tady, teďka tady ten Sheridan poprvý probil celkem nepříjemným high rollem, ale pořád by neměl být na ránu od toho grilla, pokud si nerolne nesmysl. Našel si velmi pěkný héčko tady na tu spodní část toho Sheridana. Ono jde o to totiž, že tady ten zadek je Space Armor. Opravdu ten Sheridan jde héčkovat jako ne fail héčkama sem dolů. Marapo to evidentně udělal naprosto vědomě. Krásný play, protože mu to dalo tenhle ten 396 roll a zabíjí si toho Sheridana. To znamená, z 1v3 situace se celkem velmi rychle dostal na 1v1. Už má 6354 damage, 6 kg, no a ten grill je full HP. Takže teďka teda Marapo musí outplaynout grilla, který je full HP. Bohužel tady naboural do šutru, už nemá opravy. Ten grill mu dal nepříjemnou ránu. No a tady, když jsem na ten replay koukal, tak jsem si říkal, no a on ho teďka zabije. Ten grill už má reload určitě. Ten grill už má reload, ale ten grill asi neměl reload. Actually asi nestihl nabít. Takže tady Marapo zkouší přes velmi dobrý haldown, který se našel tady v té pozice, tam sníknout nějakou ránu. Další vidíme, že grill má vložku. Znamená Marapo instantně nabíjí zpátky na APčka, je to mnohem jistější. A teďka baboraď. Nejlepší, co mohl teď Marapu udělat, udělal to správně, musí se navzájem despotnout. A on tím, že má šede dvojku, má celkem funkční haldown, pokud bude dělat tyhle ty přesně opatrný píky, který tady dělá teď. Tadyhle bylo vidět, jak se mu takhle klepala ta ruka už. Grill naštěstí bouncuje, prezenta tureta tý šede dvojky je opravdu celkem silná. Takže tady má teďka Marapu nějaký 10 sekund čas si toho grilla zabít. Což se mu taky daří, to znamená, on securuje svůj 7. kill, to znamená Rasejny. 8000 plus damage, Kolobanov. Já nevím, tato bitva měla úplně všechno. Hodně dlouho jsem neměl takovouhle hru. Přemýšlím, jestli jsem vůbec někdy měl Rasejny a Koloban. Rasejny a Koloban je takový jako dream combo, opravdu to znamená, že jste tu bitvu vyhráli úplně sami. A Rasejny a Kolobanku jsem možná, jako obě ty medaile myšleno najednou jsem možná nikdy neměl, možná někdy jo, kdo ví. Každopádně luxusní bitva. High caliber, Rasejny, Koloban, Mko, válečník, čtyřkovej Reaper, takže luxusní výkon. Celkem podržel i armor, 2300 nabouncováno. Velmi pěkný zárobek a tady ta tabulka je asi to nejzajímavější, 8051 damage, 2000 base expů bez 3, což je raketa na desítku jako prase. Ten enemy team má v součtu, uděláme si rychlou matiku, 2100, 3000, 3600, 4000, řekněme necelých 5000 má enemy team dohromady. Takže celkem jako pěkná one man army. Krásná hra, děkuji moc krát Marapovi za zaslání tady tý God Gamer hry. Pokud máte i vy nějaký svůj opravdu epický replay, pošlete mi ho na můj Discord do roomky replay, odkaz na náš komunitní server v popisu. V popisu taky najdete všechny odkazy na mé socials a taky na můj e-shop touchgear.cz, kam budu moc rád, když se podíváte. Najdete tam celkem pěknou nálož příslušenství pro hraní na mobilních zařízeních právě pro Blitzko. A nebo tam ještě taky jsou poslední kusy, nebo jedny z posledních kusů mýho merče, který jsem si řekl, že tam už nechám, než se prostě vyprodají. Takže kdybyste se si chtěli udělat takovou povánoční radost, třeba trikem nebo mikinou z mý první kolekce, tak určitě můžete. Tak jo, děkuji vám mockrát, že jste koukali, doufám, že se vám tady to videjko líbilo a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, nebo streamu, nebo nějakého jiného kontentu. V popisu taky extra kanál, dejte suba. Zatím ahoj.